Ale To je Lukáš. A vidět teď 2 hodiny večer. Jo? Kde je Lukáši? No, A já jsem viděl... 58. Já jsem viděl u youtubera. To je ve 3 hodiny. Brumíku. Já jsem viděl u youtubera ve 3 hodiny. On už neexistuje, ale ten dinosaur. Co to je? To neexistuje. Tung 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 sahur. Tak to je divné. Co se děje? Já jsem viděl u youtubera ze večer ráno. Má být nejlepší admin. Počkej chvilku, já jen... To nechápu. Dobrý, jsem tady. Hej, Brumíku, ale jako... Co? On se může farmovat, kdy Brain ty tady ani jako nemůžu chodit pro páse. Jako protože v tom... Los hotspots. Ve 3 ráno. Je ráno. Brumíku, zrovna tady ty, no. Zrovna tady ty Brain se nemůžou spawnovat po páse, no. Ne, dej mi ty hodinky. Lidi, je tady to normální? Není. Los hotspotsitos. Počkej, to je fejbejska? To s jedním patem? Ne, to já nevím, či to je bejská. Ale ne se 3 patrama. To je s tím jedním zlata. Ne, nevím, či to je. Cellarcini vicosini. Jako ty máš tam tu, co má 3 patra? No. OK. Počkej, že by tady byli sami akorát neviditelnej? Hej, proč píšte sami do chatu? Jo. Hej? Počkejte. No. Dobrý. Brungo on napsal, přešky to? Kámo, ne. Ne. Jo? Já chci La Grande. Já taky. Počkej, mu napíšu 2. Hej, Brunko, napiš mu 2. A ty, cože? Já se teď přemýšlím u Brainroty totiž. Hej, počkej. La grande combinazione. La grande combinazione. Co jsi skoupil? 2? La grande combinazione. Jednu ti nechám. La grande combinazione. Lukáši, víš, co to znamená? No. Se sami. A to znamená tohle. Tak tady je sami. Promíku, No tady je sami. co to má znamenat? Co? Co tady dělá tenhle event? No tak to. Hej, víš, jaký event by tady mohou dát? Počkej. Jaký? Hej, Ringu, tak pak do mi bejsky.
Budu koupit do nebesky. Já si jdu koupit Secret Lucky Block. Psal La Grande Combinazione, Proč? že já jsem s tím kamarád, já jsem mu trošku pomáhal vytvořit tady tu hru. La grande combinazione. Já jsem mu tady dával ty robuxy, jako za kolik to má dávat. Tak on mi La grande spavnul combinazione. takovou bejsku dobrou už potom. Brunko, pojď sem, já jdu otvírat Secret Lucky Block. Počkej, to se spavnul La Grande? Hej, víš, co by se mohlo Jo. spavnout? Co? Počkej, fuk, tak. Napíšu samému. Lukáš mě neslyší, takže napíšu samému. Tak co, Brunko, proč nemohu? Ještě se dělá. Tak. Sami spavnilos combinazione. Dvakrát s jednou mutací. Tak, jdu si zapnu mikrofon. Dobrý, už jsem tady. Jo, dobrý, co jsi dělal? Nic. Hoši, vy to víte. Hlavně se nedívej potom na video. Los combinaciones. OK. Los combinaciones. Los combinaciones. Los combinaciones. Co to Teďkom se zase zmlutnu. Teďkom sami napiš do chatu to. Jak se to jmenuje? Sami napiš do chatu Garama Mandungu. Tak. A s jednou mutací spad. Posláno a jdu si zapnu mikrofon. Tak, Lukasi, No a tak kam furt chodíš do prdele? pojď chipsy. A chipsy, já to si na to. Čiši. Jenom se potom nedívej do chatu, jo? Vůbec se neznám samým, vůbec jsem nenapsal, že je tady Garama. Vůbec jsem mu nenapsal. Brunko, ty mě trolíš. Brunko, ty mě trolíš. Netrolím, já ty slibuju, že... A teď mi řekneš co? Teď mi řekneš co? Garama and Madundo. Netrolím te. Bro, já teď fakt netrolím. A proč byste tady dávali eventy tomu, ty vole, Garami 2, potom Grande do prdele, tak má znamenat ještě los kombinacio. To asi není normální. Já to vím. Hoši, mám mu říct tu pravdu? OK, Lukasi. Čiši. No. Já jsem mu psal a on to spavnoval. Samému. Jo, jasný. No tak od koho myslíš, že to je ta blízka? Jo, úplně nejvíc. Já vám ty poslat fotku? OK, no tak... No, OK, no tak řekni... Nevím. Dragona. Co mám říct Samému? Dragona, jak spawne. OK, tak počkej. 3krát. Musím si jenom 3krát. dělat. Dobré, už mám zase zapnutý mikrofon. Dobrý. No, a teď co? No, počkej, já musím to... No kde jsou ty dragoni? Dělej, kde jsou? Dragon cannelloni. No kde jsou? Dragon cannelloni. No, Dragon cannelloni. no, co? No, Dragon no, co mi cannelloni. tomu řekne? Dragon cannelloni. Co mi Dragon tomu řekne? cannelloni. Pojď si koupit Secret Lucky Block, já to nedávám, dělej, pojď do mi běsky.
Proč jsi zakoupil? Čekaj, já ho můžu Koupil jsem spát. si secret. Jako ne já. Sami. Jsem tě jenom 2000 Robuxu. No proč spot, no dobrý. Pak jde mi běsky, dělej. Jsem. Jdu si koupit secret Lucky Já Block. jsem museli zakoudala od toho samého bejska. No dobrý, už ti věř. No tak ale prostě to si nemohl věřit dřív. Já jsem tak tady nešlo. vypadal. Ale tak to prostě, kdyby ti věřil do prdele, máš ve friendech samýho. Nedá si. No právě. A už mi věříš? No věřím, no. Počkej. Lidi, tak tady dá se konec. Lukáš, máš rád strawberry elefanta? Mám rád strawberry elefanta. Počkej, Proč? já vypnu mikrofon. Samý strawberry elefant jednou mutací odeslala na to jako bylo špatnou. Tak. Hop. Mám zapnutý mikrofon zas? Henko, spom se na YouTube, ať chci říct jedno tajemství. No. Dobrý, takže víš, co jsem ti řekl, no. Ale to prostě nejde. Samý. Já bych jsem chtěl ty tři tralalero tralala. Ne, to dala ti nespavnu, jako... Já ho fakt potřebuju. Ho nezajímá. Já mu to musím říkat. Protože já jsem mu tady pomáhal. Já mu to můžu říkat, co? Hej, fakt mu řekni, jak vyslovne 3krát tralali. Víš co? Až nebude šilej. Počkej chvilku, vypnu si mikrofon. Sami dej 3 mutace. Písničky. Tak, odesláno, zapnu si mikrofon. Dobrý, no, Lukasi? Já potřebuju ty 3 tralalero tralala. Já jsem mu říkal, zda na komu mutaci to vezmu. Potřebuju nukleár dinosaur. Hej, řekni by se mu, hej, řekl bych se mu, jak dá nukleár dinosaura, prosím. Zkus mu to napsat ty. Počkej. Řekni mu to. Počkej. Napiš mu to ty, jestli to bude fungovat. No mi to nefunguje, už jsem to zkoušel. Teda. Ale já mu teď napíšu, jako že to bude fungovat, jo? Jako, že to... Takže musím pořád psát já. Tak počkej. Funguje to! Spomínu mikrofon. Tak. Funguje to! Jo. Průniku, funguje to! Tak. Spaghetti toaletti. Napíšu mu, až ho zablokuje. Tak. Hop. A mu vymaže spaghetti toalety. Hop. Napsal mi yes. OK. Zapnu si zase mikrofon. Extinct la grande. Extinct Hej, la grande. Lukasi, víš, co jsem mu napsal? Asi to, Co? on si to už zablokoval, víš o tom. Proč? Zkus mu napsat Lost Combi. Brunko, pak do mého druhého patra. Hej, Brunko, pak do mého patra. Já jsem mu napsala ty zbízy tam ty 2 věci, co jsi skoupil. Jako lag. Hej, pojď sem. Vidíš, to je ty špagety, vidíš, to je ty špagety, ha. Ne. Víš proč? Hej! Sám ještě... Proč? Ale jako ještě, že mám ještě tady... Extinto la grande. Lukasi, ukončíme video. A já se odhalím. On neví, že má tu schopnost. A ty nevíš, že mám admin.
Tak. Pum. Tak. Zablokovat, všechno vymazat a jdeš do prdele a my se s vámi loučíme a zatím čau. Hej, kde máš své věci?